reprezentací kapelky Innocence o jejich nové desce, nebo hlavně o jejich nové desce Free Us. Co bychom k ní tak mohli říct generálně? Jak jste spokojeni? Abych znovu vytáhl tu vaši sebekritičnost proklamovanou na začátku. Ne, tak já si myslím, že je to debut samozřejmě, to je důležitý zdůraznit, ale už ti nedovolím dále rozpačité úsměvy a poprosím tě o stanovisko. Tak jo, tak já to zkusím možná tímhle směrem, že člověk, když něco tvoří jako debutovou desku, tak vždycky, když se pak otáčí zády k tomu, co už má za sebou, tak pořád by vylepšilo. Přesně. A pořád někdy až zbytečně přísně, že? No, je to jedna věc. Druhá věc je taková, že v podstatě na CDčko byl určitý rozpočet, který jsme nemohli překročit, i přesto jsme to udělali. To je vždycky. Ano, přesně tak. A kapela v té době měla možnosti, které momentálně teďka už jsou zase někde jinde. Možná i z nápady, to je trošku někde jinde jsme se pohli. Každopádně si za tou deskou stojíme, si myslím. A jsme na ní tak právě pyšní, když to řeknu, protože opravdu je to kus práce, který jsme si odedřeli od vrchu až po spod, kromě tady toho, ten přišel k hotovému. Jasně, ten přišel skoro k hotovému, ne, ale to je naprosto pochopitelný, zcela rozumím. Ne, přesto, teď jsem se do toho trošičku zamotal, přesně. K té muzice, kterou hrajete, patří určitá atmosféra, samozřejmě hodně je to hozené do emocí, do určité, řekněme, velkoleposti nebo až na čančanosti v úzovkách, což je i slůvko, který jsem zachytil někde v recenzích. Jak se díváte na to, že vám někdo po straně vyčítá určitou třeba až nabubřelost, když to řeknu tvrději? A když budu úplně nejdrzejší, tak vyslovím slovo kýč, což už je teda direkt, přímo frontální, ale nechci být zlej, jenom tak jako nadhazuju ty termíny, které třeba zlí jazykové rádi použijou. Tak co k tomu říct, tak klíč. Klíčem toho všeho není vůbec žádný pozérství nebo něco takového. Prostě my jsme takhle šťáblí po hlavě a komu to vadí, ať si to prostě vypne, ať se na nás nedívá, nám nepíše do guestbooku, ať si nehledá, neukládá naše fotky a prostě nedělá takový ty nepřístojné věci někde. Rozumíme si. Někde, nevím, jako prostě z nás to takhle plyne. Imiž, kterou jsme si zvolili, nebo kterou takhle razíme, tak se snažíme dělat nejenom kvůli sami sobě, ale protože jsme ji viděli i na takovém trošku profesionálnějším přístupu, který plánuje spousta kapel jiných v zahraničí. A myslím si, že je to férové vůči lidem, protože ta hudba by měla být fajn, měla by být super, ale když ji zabalíš i do nějakého pěkného obalu a dáš na to mašličku, tak tím vlastně prokazuje, že těch lidí si vážíš a že jim nestrkáš v podstatě něco, co není dotažený do konce. Hmm. A přesně, navíc každá muzika má svoje, že jo? Ke každý muzice něco patří. Asi je to takhle. My se snažíme tady touto cestou. Samozřejmě, že pořád vymýšlíme, co ještě k tomu bychom mohli přidat tak originálnějšího, co by tam mohlo být prostě, co ještě nikdo jiný nevymyslel a snad si troufnu říct, že se nám to v některých případech i daří. A bohužel je to ale jedna z věcí, která mnoha lidem vadí. Jo? S tím se jako osobně takhle nějak proč ještě... Proč myslíš vadí? Jako, že třeba lidem vadí ambice? Nebo? Tak já nemám na mysli nějaký úplně šílený ambice, ale spíš taková ta puntičkaření. Jo, ne, dobře. Zmínila jsi, že začínáte malinko cítit jinak v nových věcech, které vznikají. Můžeš to specifikovat, nebo dá se to specifikovat nějakým způsobem, tak aby jsme pochopili na ploše dvou, tří vět? Dvě, tři věty. Tak určitě chceme být trošku zlejší. To je fakt, to je, jako je to tak hodně do pozitivna. Přesně tak. Takže taková jakoby syrovost by možná místy neuškodila. No? Ano, protože Michal vlastně říkal už předtím, já ti to nedám, ten mikrofon prostě. Měl uvítání na začátku, to bylo rozumné. Jasný. Hele, ty jsi k nám nastupoval kdy? V červenci, nebo v červnu. No tak v podstatě on si takhle nějak odřezal tu desku a tím ta jeho práce, nechci říct skončila, ale v podstatě co se týká té tvůrčí nějaké tvůrčího pozadí, tak se nemohl moc zapojovat, protože my už jsme v podstatě měli načrtnutý kytary, jak by mělo to celé vypadat a tak dále. No ale v podstatě s tou novou deskou tak dostává docela dost prostoru a vylezly mu růžky a proto já mu to teda nepůjčím, protože by říkal Bůh ví jaký věci. No ale myslím si, že další deska bude úplně o něčem jiném, bude daleko propracovanější, bude na ní i více času
A myslím si, že to, čím si teďka získáváme lidi, tak tím si je určitě upoutáme v další desce. Tak nejviditelnější moment kolem Innocence bylo vystupování před Tariou na pražském koncertě. To je samo o sobě kapitola na dlouhé hodiny diskuzí, tedy sket, ale radši možná uvidíme, když nám zbude čas. Ale celkově za to, za A, jakou jste se setkali odezvou od toho publika, které eventuálně by k vám mohlo být vstřícné? Tak my jsme vlastně vůbec nečekali takový zájem lidí, nebo ty ovace, jo, to 6000 lidí je 6000 lidí, hrálo se nám hrozně dobře. A zahráli bychom zase, no. Někde tak, takhle. Proč ne, že jo, třeba nějaká příležitost bude, ale ta teda zrovna specificky je dobrý polínko pod oheň, si myslím, ve vašem případě, protože ty se k Tarie poměrně vymezuješ. Ale spousta lidí vám o to víc, Nightwish a vůbec celý tenhle ten fenomén neustále otlouká o hlavu a mně to přijde kolikrát. Na jedné straně, to už jsme probírali, že třeba jako kapela ještě hledáte, jakou cestou se vydat dál, ale na druhé straně, že až příliš povrchně jste zametáni pod jeden koberec se všema kapelama tohohle ražení. A teďka předpokládám, že už se neudržíš a něco k tomu řekneš. Já bych tomu řekla asi jednu takovou věc, že u nás je takovým nepsaným pravidlem a stereotypem, bohužel, který se dotýká i nás. A to, že v podstatě jakmile ta kapela má ženský zpěv, okamžitě je přirovnávána k Nightwish. A to v jakémkoliv podání. Přitom ty do něj zabrousíš spíš jenom tak dílčím způsobem, si myslím, jak jsem poslouchal. Teď už vůbec ne, kluci mě škrtili právě úplně jiným směrem. Já jsem se tomu strašně moc bránila, protože samozřejmě mám za sebou nějaký takový to vytí na konzervatoři a tak. Ale i když mám nějaký ty klasické základy, tak jsem přišla na to. A nutno říct, že mi to chviličku trvalo, že v podstatě přirozenější projev je opravdu pro tu kapelu, pro nás přínosem a je to i lepší cestou, jak jít lépe na ruku těm lidem. Nevím, jak to tak nějak blíže přiblížit, určitě prvotní pokusy probíhaly tak, že hele, představ si, že celý život hraješ na flétnu a najednou ti někdo strčí hoboj a prostě hele, tady mi zafoukej na hoboj. Jo? Takže nějak tak zhruba to bylo i u mě a ten hlas je takovej ještě dost neohoblovaný, ale kluci se snaží, vytrvale mi šlapou po krku a škrtí mě a tak, ale má to nějaký ty efekty. Myslím si, že jsme to udělali dobře, že jsme se takovým směrem ubrali. Jasně, něco tady našeptávač. Zpívejte jako Furtado, že jo? Jo, zpívejte jako Nelly Furtado. Hele, nám se to jednou stalo vlastně úplnou náhodou, protože to už je možná i takové 2 roky zpátky, 2,5 roky to bude určitě. Když jsme dělali demo snímek k Voyage, tak já jsem z ničeho nic totálně ochraptěla a celý ten Voyage je natočený úplně prostě s takovýma hnusnýma, no nechci říct čím v krku. Ale když jsme přišli domů a poslechli jsme si to, tak to znělo docela zajímavě a od té doby už jsem se toho nezbavila a prostě nemyslím si, že bychom se ubírali jiným stylem, jiným směrem. Jasně, to bylo viditelně od srdce, to jsem rád. Tak myslím si, že se můžeme dočkat let z čeho ještě do budoucna. Každopádně v tuhle chvíli už nás čeká jenom soutěž. No co jenom, to není zdaleka jenom. V uvozovkách tohle to slovíčko sem vůbec nepatří. Každopádně, chcete-li vyhrát aktuální a debutovou desku Innocence Free Us, tak teď budete muset odpovědět na soutěžní otázku. A my jsme si ji nedomluvili. A to se... Tak povídej. No ale jestli je to zveřejnitelný. Tak do toho teda. Jakého původu je slovo innocence? Vlastně z jakého to je jazyku? To není až tak úplně špatný. No výborně. Tak fajn. Tak no. Já se s vámi pro dnešek rozloučím. Děkuji vám za návštěvu. Tady tak už jo. Se na mě dobývá někdo další. Smůla. Každopádně, jsem moc rád, že jste dorazili. Těším se na vaše další nahrávky a výdobytky vaší práce a někdy se určitě ještě potkáme. Takže to byly Innocence.